Servus lidi, já vás vítám u další videa z naší série ze Speed Serveru a dneska budeme jenom na Speed Serveru, vůbec nebudeme na S15, protože na tý dneska není co dělat, každopádně tady by se měli dát nějaký normální podzemka, nějaký stěný podzemka, snad nějaký aj věže, takže určitě bude zajímavý, možná trošku kratší, ale přesto hodně zajímavý díl, každopádně první věc, který si určitě můžete všimnout, teda doufám, že je to aspoň trošku poznat, je to, že konečně máme novou webku, snad i trošku zvuk by mohl být na vyšší kvalitě, takže doufám, že takhle to bude, už si konečně nebudu muset stěžovat na posranou webku, protože teďka to vypadá konečně normálně, konečně vypadám opáleně tak jako normálně jsem a ne prostě jako bílá stěna a zase přepálená oranžová píčovina. Nemusím ani stahovat rolety, nemusím ani se nasvěcovat žlutým světlem, je to prostě boží, takže doufám, že se vám to líbí taky a že dáte na tohle video aspoň takových 400 lajků po delší době bychom dát mohli, takže pokud se vám to video bude líbit, rozhodně svůj lajk můžete dát. Každopádně ještě řeknu na začátku, bych chtěl poděkovat tady Lukáši Márovi, který mě donatenul stovkou paysafekou, kterou já jsem teda nevyužil do šejka zatím, ale já místo toho jakoby dobiju z Paypalu, až bude potřeba, tak na Speed Server, takže to není problém, každopádně Lukáši, díky ti moc, hodila se velice, no a my už můžeme jít na to. Takže, z začátku, co potřebuju, jinak mazlíčky, jako tady uděláme poslední útok, ale ten je úplně k ničemu, protože prostě nemám vůbec Shina, teďka tady možná trošku jebe Wi-Fina, takže možná tam hodím nějaký těch kabelových spojení, asi jo, protože tady to nevypadá úplně kvalitně, tak mrt a jsme na kabelu, výborně, doufám, že to nebude tě lagovat, dobrý, už to jede. Mazlíčku už jsem teda udělal právě i na S15, proto tam dneska nepůjdem, to tak asi to jediný zajímavý a jediný prostě, co se tam dá dělat, navíc je element obranej světlo, tím pádem bych dal tak maximálně dva útoky a pak by to zase šlo do kytek. Tím pádem prostě zůstaneme tady na Speed serveru dneska. No a podíváme se na ne mazlíčkovský útoky, ale mazlíčkovský podzemí, kde bych už dneska rozhodně se zvonilem level 25 měl dát Plutoida úroveň 18. Což mi teda jako značně znepříjemnil, nutno podotknout, ale dal jsem ho bez problémů, takže krásný světelný citron, tak jsem nakrmil, výborně, no a co dál, tady voda je to ještě malej level, tady nic, 21, tady možná s žabopalem bych mohl dát pyrozela, no ale je to bar proti lučišníkovi, takže to asi nebude úplně kvalitní souboj. Můžu zkusit ještě jeden pokus, kdyby tam třeba náhodou padl nějaký lepší a výborně, dali jsme to, takže krásně, dali jsme dvě mazlíčkovský podzemí, tak tady ho nakrm výborně, tak jsem to přesně chtěl. No a to bychom asi měli z mazlíčku, můžeme tady arenku, i když asi nepůjdeme přes tuhle stu, půjdeme přes normální, i když ne, nejdřív co uděláme, tak si protočíme tu zbraň, protože tu opravdu potřebuju, mám tady starou s průměrným damagem 432 s tím, že mi může padnout i 485, což je obrovský rozdíl, takže no, to je dobrý, ale já bych klidně vzal na výdrž, ale musel by mít slot. Každopádně rukavičky beru určitě, protože mají aj vyšší brnko, hodím takhle výdrž, to je jasný, na kuníkundu dám tyhle cty, to je jasný, tyhle prodám, to je též jasný. Výdrž opasek mám, dokonce s lepším brněním, takže nechci, chci hlavně tu zbraň, tady nic. Na inteligenci fakt jako ne, boty taky nechci, tak helma nic, nic, jo, opasek na obratnost nepotřebuju, prosím, potřebuju jenom tu zbraň a možná ty botky, no mají horší brnění, jako o 20 statů, to je dost, ale kdyby to brnění je prostě slabý, kdyby měli vyšší brnění, tak je určitě vezmu, i když já 25%. No, a taky vezmem, dobře, ať nejsme šaďáci, taky vezmem, hodím tam takhle obratnost, ať se svět kulatí, toto můžu krásně hodit na kunigundu, na to jsem ale zapomněl, tak šupej, to byly hodně slabý bodky, tohle se můžu prodat, a teď už konečně prosím tu zbraň. Ale jo, ta si myslím, že by šla, i když by mohla asi být i lepší, třeba taková, no to nemá zase na piču rozdíl, asi vezmu tuhle stu, hodím do ní rozhodně gem na obratnost a ještě jeden na obratnost hodím někam místo výdrže, třeba do tohohle novýho brnka, to by mohlo klapat a teď ty staty, no mám trošku hodně výdrže, ale myslím si, že by to takhle jako mohlo aspoň trošku fungovat. Tohle se hodím na kunigundu, tak výborný, to můžu asi prodat, to je stará zbraň, dobře, no to by se měli, teďka teda konečně můžeme jít do té arénky, na nějakého lučišníka, tady vezmeme nějakého konkurenta, mám teďka jenom 6000 obratností, tak musím vybírat protivníka i podle toho. Tak, red, to nechci, to, tohle to možná, ten má zase hodně velký kritik, ale toho bych dát mohl. Mám 5 mega výdrže, no,
HPK, on má jenom 4, takže jsem ho nedal, protože má samozřejmě x milion šanci na kritik. Dobrý, no tak sorry, no tak jsem se teda zmýlil. OK, dobrý, tohle arenku jsme teda pofejlili, mazlíčky nechci, tady nic nechci, já to tady jenom rychle tak jako proklikávám, abych na nic nezapomněl. V pevnosti počkáme 15 sekund na drahokama, protože kdyby byl na obratnost, tak se bude hodit, a kdyby byl na sílu, tak se bude hodit taky, protože na Varovi už jsem teda full item, už mám i rukavičky, dokonce epický na Varovi, ale chybí mě teda mám tady prostě jeden volný slot a chtělo by to do něj sílu. Mám teda výdrž, tak tam foukneme aspoň tu výdrž, ať má Var trošku radost. A myslím, že můžeme začít ve věži. První teda je Mowgli, což je válečník, to by neměl být vůbec žádný problém, protože vidíte, že i pomocníci už ho krájí poměrně dost a jako kdybych nevzal Varovi 3 mega ve věži, tak by byl tak smutný, že to ani není možný. Takže jsme ho dali a no... To asi určitě ne, takže tak maximálně na rozebrání, to nechám teda na zítra, teda na rozebrání. Jinak připomínám, že od zítřka jenom na týdlesí postavě, protože jak asi vidíte, už jsem se na telefon, od zítřka na týdlesí postavě mě bude zastupovat Robo, protože já jdu na chalupu a vracím se ve čtvrtek, tím pádem video bude v pátek další. Abyste zase neptali v komentářích, tak vám to radši říkám teďka. Přívající knedlík je mák, to teda fakt jako nevidím rád, protože mákové mi tady začínají pěkně srát na tom serveru, uvidíte potom ve stinných pozemkách. Každopádně Bert teďka celkem kotlí, jak má hodně hápek a celkem i má hlavně novou zbraň, pokud jste si všimli, má epickou zbraň, která mi padla z nějakého stinného podzemí. Tak, ale hlavní Marek. Marek teďka musí trošku zaúřadovat, ten má sice starou zbraň, ale pokud by přežil ránu, nepřežil by ránu, škoda, no 3 mega to si myslím, že je moc. To bohužel bylo moc, Bert dobře vzal, teďka vzal dobře i Marek, takže to už by mělo být jasný, 700 tisíc jako musím vzít i mágovi, prosím teda, no děkuji, krásný kritik a výborně, tohle se přesně hodilo, zbraň epická na mága, to bude o hodně lepší, to bude aspoň 100 damage, no přesně tak, takže to se hodí, toto můžu vyhodit, protože to je na houby a další máme loutkařovou pravačku, což je také mák, další, ale s vylepšeným Markem mým už by to mohla být celkem pohodička, pokud teda pravačka nebude dávat samý kritiky, což se zatím děje, ale výborně, Marek tam taky jeden šoupl a dokonce i druhej, to jsem ani nečekal, takže další poměrně easy souboj ve věži a máme to dole. A tady jsou rukavičky na mága, který opět nepotřebuju, protože mám se slotem. Výborně, sbírají se mi nálepky do alba, další je šklebící se kočka, válečník, tak no... Válečník se celkem zatopil, ale myslím si, že na druhý pokus, no tak oni na druhý pokus, ty kráso, Kunigundo, pracuj, no tak aspoň tak, Kunigundo se furt nepracuje, ale já už jsem to trošku potunil, tak to je další věc na ke kovářovi, nebo na prodání, kdybych už neměl místo, protože to je fakt jako... Mám tam prostě helmu se slotem, tak proč tam dávat ve slotu, že jo? Ambiciózní žába, další válečník, teď by Kunigunda mohla ukázat skill, to bylo celkem pěkný a dorazil se mi takhle krásný náhrdelník na mága, to je 470, tohle má hromady 500, no to bych tam i možná dal. Tohle je 500 dohromady, tohle je 470, nějaký to štěstíčko, jo, to tam prdnu, to bude určitě lepší, sice teda bohužel to nemá slot, ale aspoň takhle. Pinokio, 228, další válečník v pořadí a teďka teda všichni pomocníci vzali ukázkově a já teda, no, jako myslel jsem, že mi zbude víc, ale taky jsem to dal, inteligence, prstínek. Stejný případ jako tady, asi to nasadím, protože je to prostě lepší, je tam to štěstí a mágové, jak všichni víme, štěstí potřebujou. Tak, 3x3 přání, to asi úplně nevím, tyhleti mágové už budou poměrně těžcí, pokud nebudou dávat kritiky, tak Var by mohl jít třeba na 6 mega, teď kdyby přežil a dal kritik, což se bohužel nestalo, ale mák by taky mohl pěkně zaúřadovat, i když ten teďka tý inteligence má poměrně dost málo, bohužel, takže no. Tím, jak jsem nasadil hodně piku, tak to trošku kleslo. Dáme ještě jeden pokus a no, to bylo hodně pěkný ode všech pomocníků. Tak pokud to nebude úplný fail, což zatím vypadá, že to bude úplný fail, tak bych to... No, přežij prosím! Dobrý! Oh bože, dali kritik, ale naštěstí není tak velký, takže pohodička, válečník, tak to je špatný, to nechci, nechám tady zase na propláchnutí. Kocor Botáš, 17. protivník a další Var a další zelený Var, no a máme tady náhrdelník na mága, ten je super, protože v podstatě úplně stejný, jaký máme, akorát je ještě navíc se slotem, takže to by se měli. Já tady vylepším obratnost určitě, ta se hodí vždycky, tak děkuji, pomaličku hlavně, aby nám to nespadlo celý, tak jakože ne kompl, ale prostě, aby mi to neodloglo ze serveru, tak děkuji, ty krás, to je vylepšení, to jsou tury, to je tuning aspoň, ty krása, tak trošku, ne,
Zrovna jsem tam měl tak krásně zaokrouhlený do pytle, tak ještě můžeme trošku vylepšovat. Tak, teďka nějaký zaokrouhlení by mohlo přijít, nějaký pěkný. No, tak zrovna to přeskočilo. Opět, prosím, na nulu, děkuji, neděkuji. Já jsem pak okolo, dobrý, nechám to tak. Další protivník je Doraz Klemsasu. Lučišník, to je jako po hodně dlouhý době. A Kunigunda se vyznamenala, ale já jsem to vůbec zesral. Dobrý, wow. A teď jsem se zase vyznamenal já. Tak teda jo. To se ani nevyplatí dá, i když počkej, to brnko je hodně solidní, tak to nechá, to beru takhle, tohle to nechám na odhození do kováře, tohle se na propláchnutí a další, poslední zíra, hej, dneska ty věže padají úplně mega, to je prostě ty kráso a tady ten var už vypadá celkem obtížně, tady už jako buď budu muset zaúřadovat já nebo Kunigunda. Jo, dobrý, tak jo, dobře, to by se měli, tak dáme semka na Máru, dáme tam takhle krásně drakam na inteligenci, už má konečně Mára zase dost inteligence, takže to je úplně parádní, no a to je lučišník? Ano, pamatuji si to dobře, to je lučišník, výborně, takže zase bych mohl zaúřadovat já nebo Kunigunda a uvidíme, no tak to bylo hodně smutné, pojď, ale tak, dám tři houby a pak zkusíme třeba i něco jiného, aby jsme tady prostě neskysli na Králíkovi a Jiškovi, tak, poslední, bohužel, dáme tady ještě nějakých pár upgradeů do obratnosti, zakroulil jsem to výborně, to jsem chtěl, no a Madame Mystic, můj úhlavní protivník tady teďka v podzemí, který furt dává kritiky, potřebuji začít hlavně, děkuji, tak, no, hnedky takhle z úvodu, když jsem začal mi dát druhý kritik, to se vždycky hodí, jako mám na ní určitě, ale potřebovali by to trošku lepší pokus, teď možná kritik, kdyby padl velký, tak by to šlo, ale hlavně potřebuju, aby ona nedávala kritiky, což je ten jediný, ale opravdu velký zásadní problém, který s ní mám. Vidíte, že ona ty kritiky dává jako opravdu ráda v těch rozhodujících situacích, takový kritik, kdybych dal, to by byl opravdu hodně velký laker, teď jí zbyl milion, no, ty jo, ale jsem doufal, že ho dáme. Já se, ne, půl mega, hej, jdi do háje, Madame Mystic. Jdi do háje. Zkusíme spíš jiný pozemka, tady určitě nedám ohnivýho elementála, což je mák, že jo, ale už bych fakt mohl dát mistra vůdu, který mi taky úplně nehorázně pije krev, tím, že je to mák. A teď kdyby Warp přežil, bylo by to hodně dobrý, bohužel nepřežil, mák by hlavně potřeboval začít a dát dvě rány, tak dobrý, tohle vypadá celkem nadějně. Teď aby to Kuniguna úplně neposrala, mohla by přežít a dát ještě ránu, dobrý. A teď já úplně prostě, ty vole, hlavně to přežít teďka. Pojď, pojď, je to doma a pásek na mě bez slotu. Mista lova, ty vole. To nevím, jestli se úplně vyplatí, jako mám na to, ale už to je postarší epic poměrně, protože ten mistr budu byl nižší level než já, že jo, takže no. To je, počkej, to je o 70 lepší, tady mám 140, nějaký štěstí navíc, nějaká obratnost. Nejsem si úplně jistý, ale asi ho dám takhle a toto dám zase na propláchnutí, pokud to teda jde, mělo by to jít, jo, jde to, takže já to dám tady nějak tady oddělím, aby to pak Robo poznal, takhle třeba, já mu to pak ještě napíšu, OK, takže to by bylo, to by byl Mr. Voodoo a teďka už tady ty dva kokosy dám úplně parádně, protože ten mák mě úplně zdržel, epický look na Kugiho, výborně, to jsem přesně chtěl, to je ten největší a nejdůležitější aspekt, který budeme potřebovat na Madame Mystic. Ona má jako teda, tady ten look má celkem na píču rozptyl, ale i tak by to mělo být hodně velký upgrade a mělo by to být hodně poznatelný Madame Mystic. Uvidíme, zkusíme ji hnedka potom zase, co dáme Pána Temnot, kde si zabojuju já, ale to by... Dobře, ale to by neměl být moc velký problém. Milion bych mu snad mohl vzít, ne? To bych mohl zvládnout. Halo. Mohl bych se už trefit, prosím. Tak ne, tak jsem asi úplně noob. Dobrý. Hele, náhradní navera, teď nevím, jestli on nějaký nemá. A má, ale nechám si ho tady. Protože je lepší, tak potřebuju tragem, víte jak. No a teďka můžeme jít na tu Madame Mystic, máme epický look. To je důležitý, protože a hlavně na všechno, takže ji redukujeme poměrně dost damage tím, že máme vysoký redukční staty. Vidíte, že to hnedka vypadá o dost líp a na první pokus s epickým lukem padla prstínek na mě. No, tak teda děkuju. Tak teda dík, no. Co vy, hoši? To se vyplatí.
tohle z toho hodím háje. To se vyplatilo, protože dohromady to dávalo dokonce víc než, no tak jedno, prostě věřte mi, že se to vyplatilo. Vím, že pokud umíte počítat, tak si to spočítali sami. A teďka tady máme bosse, ze kterého určitě padne epic, tak prosím, mohl by to být opět epic na mě, třeba nějaký pěkný rukavičky, nebo něco takového, prostě něco, co nemám, se slotem hlavně, a ne naštěstí. No, náhrdelník ten se bojím, že mám, ale tenhle ten je lepší, bohužel na něj teda nemám gem, mám jenom na výdrž a to už by pak bylo hodně špatný, tím pádem se tady taky nechám a počkám si na gem, nebo na drahokam, no a tak je tady neklidná duše, další mák, já nevím, jestli vůbec máme šanci jí dát, i když ten epický luk jako dělá hodně, možná, že kdybych nasadil ještě ten náhrdelník na všechno, tak by to mohlo být dost dobrý, ale už teďka to vypadá celkem solidně. Ten kritik teda tomu úplně nepomohl, no, ale teď kdybych, no, dva kritiky asi nedám, co? Dobrý, tak, zkusíme ještě Nazdar, a dokonce rukavičky se slotem, tak to se mi líbí. To by celkem šlo. OK, to vidíte, že teda nasadíme semka, i když furt mám trošku tý obratnosti málo, ale lepší než drát ten novoka, každý epic se počítá, tak to můžu prodat, nazdar. A teď tady máme dalšího mága, to asi zkusíme na Deutschland. Jo, dobrý, na druhý pokus, pohodě. Hej, možná bychom dneska mohli to peklo vzít celý. Teďka jsou tady dva varové, myslím, že? Nebo var a lučišník, to by šlo. Dobrý, já mám do toho pár hobiček, ty vole, ale varové mi nakládají víc než lučišník, to není úplně dobrý. To není vůbec dobrý, hej, co se to děje? Válečníku? Halo, stará duše, no já si myslím, děkuju. Dobrý, máme tady lepší náhrdelní, takže to hodím semka. Toto můžu hodit na Kunjundu a počkám si zase na nějaký ten gemík, to můžu prodat. A teď tady máme trýznitele, tak jo, to je teda lučišník a já tý obratnosti mám fakt málo, tyjo. Já mám ještě dva pokusy a asi to necháme, protože teď tý obratnosti mám fakt málo, musím si počítat na nějaký gemy, takže tak. Takže to bychom měli normální pozemní, každopádně dali jsme level 200, že z toho ani nevšímám, ani se z toho neradoval, ty vole kugy. Dali jsme level 200, což je to, co jsem chtěl dneska dát a opravdu se to povedlo. To byl takový můj tajný sen, co bych chtěl dneska dát. Takže to je skvělý. Máme už 19 achievementů. Chtěl bych ještě jeden udělat, než skončí server, akorát teda nevím jaký, ale to nějak zvládnu. Třeba teď ten sen 15krát nakrýt mazlíčky, až přijedu, tak si budu šetřit jídlo a pak je nakrmím jakoby jeden den dohromady nějak, aby to prostě udělal ten achievement, pokud bych neudělal nějaký jiný do té doby. Takže tak, můžeme extrémně, ale extrémně na to mít pomocníky, takže já začnu Kunigundou a bojím se, že na to ani nebudu mít peníze. Každopádně on nebude problém si když tak udělat věž, takže tak. Hopla, tak. Než na to ním vara, tak nejdřív udělám jednu tady tuhletu věž, teda snad ji udělám, abych měl penízky. To bylo hodně těsný, ale dobrý. OK, navrát další, ty vole, to je prostě, to jsou tak luxusní itemy, ty krása, wow, pecka, dobré, prodávám a už mám teda natunění válečníka na úroveň 200, takže to ještě udělám. Můžeme si dát ještě toho Helgora Nilsona, nebo jak on se jmenuje tady na svém protivník ve věži, Nilsson, a toho jsem teda nedal, nevím, jestli má cenu ještě zkoušet něco jiného. Asi ne, dáme si ještě jeden tady na toho Holgra Nilsona, možná ho dáme a dáme ho, výborně, Brnko na vrát se asi hodit nebude, no to nebude, mám lepší, ale děkovářový dobrý a strašidlo už je snad i mák. Každopádně už jsem utratil 70 hub, což je dost, video je poměrně dlouhý, nebo je tak dlouhý jako normálně, takže já jsem spokojený. Každopádně, díky moc za sledování, doufám, že se vám video líbil, doufám, že jste spokojení s kvalitou webky a audia. Takže doufám, prostě se vám tady to video celkově líbilo, dali jsme hrozně moc věží, nějaký skvělý pozemka i normální pozemka, takže věřím, že tohle video si vašich 400 lajků zaslouží, díky moc. Nezapomeňte, že jsem teďka týden na chatě, takže asi nebudu odepisovat tam všechny komentáře a nebudou teďka videa, každopádně další video by mělo být v pátek, kdyby jsme snad doklikali těch zbylých 60 hub a já bych pak ještě nějaký dobil, aby pak mohlo být ještě nějaký aspoň jedno další video ze Speed Severu. Takže ještě jednou mějte se a zatím čau.